Dobrý večer, je 13. srpna 2013 a před námi je losování hry Šťastných 10 a nadstavbové Královské hry. Losování probíhá za přítomnosti státního dozoru a notáře. Držím vám palce. První vylosované číslo a zároveň číslo královské je číslo 16, 21, 78, 63, 23, 10, 49, 65, 39, 26, 44, 32, 56, 6, 7, 13, 34, 37, 48 a číslo 22. Ve hře Šance milion losujeme toto šestičíslí. 893 597. Pokud jste dnes vyhráli, pak co nejsrdečněji blahopřeji, no a pokud to nevyšlo, zkuste to s námi zase zítra. Na viděnou.